Tady koukám, že NASA konečně zveřejnila výsledky své studie dvojčat. To řešíme proč? No, protože jedno z těch dvojčat bylo ve vesmíru, jedno bylo na Zemi a jsou tam zatraceny velký rozdíly. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dneska řešíme studii dvojčat od NASA. Super. Celá ta věc se má tak, v letech 2015 a 2016 prováděla NASA první studii svého typu vůbec. A sice, že vzala dvojčata, Kellyovi, což jsou dva teda bráchové, aby jsme byli přesní, a jeden strávil rok na vesmírné stanici, mezinárodní vesmírné stanici, a jeden ho strávil na Zemi. A pak se rozhodli porovnávat jejich vlastně fyziologické důsledky na to, jak se lišilo vlastně, jak se lišila biologie toho, co byl ve vesmíru a toho, co byl na Zemi. Tak co by si očekával, že se změnilo? No, první věc, já bych vůbec neočekával, že najdou nějaký dvojčata, přičemž jeden je schopný minimálně jako astronautického výcviku, což mě překvapuje. A další věc, co mě překvapuje, že jsem o tom vůbec neslyšel. Jako. Jo. Že prostě bych řekl, že já jsem jeden z těch lidí, co je zaměřený, jako, že dvojčata jsou ve, že dvojče je ve vesmíru a není. No, co by se mělo změnit? Tak určitě by mělo dojít k nějaký atrofii svalů, že jo, ale to je prostě věc, co se asi nějak napraví. Zřídnutí kostí, srdce by mělo trochu polevit, předpokládám, jako tam jsou ty, ale asi další nějaký, nevím, samozřejmě jo, čas běží jinak, že jo. Takže tam by mělo být, co znamená, počka, teďka tam běží rychlejc, což znamená, že by měl být mladší ten na tom. Ne? No, jako tak? Máš pravdu, je mladší, ale běží tam jakoby pomalejš, pravdě. Jo, no, mladší, jo, jasný, teda, jasný. Ne, běží, ano. Jo, jasně. Takže všechno, co si... Pohybujou se rychleji, tak, čas běží pomalejc, je mladší. Všechno, co si předtím vyjmenoval, to je samozřejmě pravda, ale to se právě často děje obecně u těch pobytů, že jo, i když nemusí být takový ty dvojčata. To se dá pozorovat i na normálních astronautech. Přesně tak, přesně tak. Takže oni se spíš zaměřili na ty úplný detaily, jo, jako v jejich biologii. Takže v první řadě, ano, máš pravdu, to dvojče, který strávilo ten rok ve vesmíru, je o 5 milisekund mladší než to dvojče, co je na Zemi. A proč to tak je? Protože teorie relativity. Protože relativity, což já bych se zase budu hádat s tou facebookovou stránkou teorie času, kde tvrdí, že relativita neexistuje. Ano, ono se to samozřejmě řešilo pomocí, není to jenom tím, že by to zkoumali, že byly věci schopný zjistit jako 5 milisekund rozdíl na dvou tělech, to samozřejmě ne. Je to prostě díky tomu, že bylo provedená spousta testů s atomovými hodinami, který dokázali, že ta takzvaná dilatace času, to znamená různý běh času dvou různých, dalo by se říct, subjektů, přičemž jeden z nich se relativně vůči tomu druhému pohybuje vysokou rychlostí, když to teda asi shrnu, tak prostě tam je ten čas jiný, tak to už se jako potvrdilo. To je na tom vlastně důsledku běží GPS, jestli se nemyslím. Dorozumě. To je princip fungování GPS satelitu. Takže první věc, jeden brácha je opět milisekund mladší, tak to je hezký, ale to se tam nepozná, no, protože řekněme si upřímně. To je ta největší sranda, že jo, že ono vlastně existuje několik různých tvojich věků, jestli, že jo, že ty máš fyzický věk, což je víceméně to, jak jako běží čas, že jo, pak máš biologický věk, což je tvůj věk, jak vlastně tvoje tělo je opotřebený, takže to by může být, co, může ti být 50, ale tvůj biologický věk je 20. Jo, jako, jasný, že prostě jasný, jasný, tak jasný, dobře jasný. O sebe stará, že prostě to není poznat, jakože to. A pak máš ještě mentální věk, co se počítá takhle. Jo, a takže v tomhle případě ještě tady pro něj to, že má relativní věk. Jasně, že? Ano. Takže jako máš všechny tyhle ano, ty věci. Jasně, jasně, jasně. Takže samozřejmě jako dávat dohromady všechny tyhle ty věky nemá pořádně smysl, nebo jakože, že vlastně tam nepoznáš, že ten na ten relativní věk. Mluvili jsme teda o tom, dejme tomu biologickým, jako, jestli to tak lze říct, ale samozřejmě to není ta úplně pozorovatelná věc. Takhle se dostaneme do té víc science, do té vědecké části. Sexy věci. Ano, tak co třeba vědce překvapilo, mě by to nepřekvapilo, protože jsem si hodně musel přečíst, jak to vůbec funguje, že u toho bráchy, který byl ve vesmíru, se více prodlužují takzvané telomery na chromozomech DNA. Počkat, telomer, to je... Teďka není to taková ta věc, co se tam kopíruje a ony to ubývá, když se čím více to kopíruje. Jo, přesně tak. Tak nějak to Martin řekl, no prostě máte chromozomy a na jejich koncích jsou takový malinkatý cucky, který se prostě mají přesně za účel tady tu replikaci další. No a s tím, že teda u toho bráchy, který byl ve vesmíru, tady ty cucky, vědecky řečeno, byly prostě delší, což nepředpokládali věci. Oni si mysleli, že to bude obráceně. Proč tomu tak je? To neví zatím nikdo z nás a nevědí to ani oni a už tady píšou, že provedli studii, nebo provádí studii, již výsledky budeme znát až příští rok. Ale teďka tady vyloženě budu jakože, co budu lovit z paměti, jo. Okay. Ale
Není to právě tak, že když máš jako čím víc těch cucků máš na konci, když teda použijeme tvoje těžce vědecké té, tak tím ti to umožňuje jakože delší život, bys to řekl. No, mělo... Protože tak jak to já vím, tak se to zkracuje při kopírování, což znamená, že čím rychleji se ti to zkracuje, tím máš větší šanci, že dojde k poškozování toho už jako pořádného DNA, což je vlastně stárnutí jako do nějaký míry. A vlastně ty, co jsou schopný to že jsou organismy, které jsou schopný to regenerovat, a znamená to, že vlastně jsou jako do nějaký míry nesmrtelný. Mm-hmm. Jasně. To by docela zajímavě korespondovalo s tím, že on byl vlastně mladší a měl delší ty telomery. Takže technicky za to jako, já vím, že tam není asi reálná spojitost, ale jako nahrává to tomu, že on měl vlastně větší jakoby náběh na to, aby byl mladší. Nebo aby se míň opotřebávali ty... Jo, kamuře, ale jako, jo, to není v řádech milisekund. Tady trochu lovím, jako. To je v řádech jako dlouhý, teďka, a to já můžu být vyložený tady jako špatně, že to není to, co si myslím, že to je, jo. Ale jako, to je právě tady vidět, že kdo je tady připravený, jo. Já tady všechno musím lovit z hlavy, tenhle si to musí zjišťovat. A přesně tak, takže asi tak. A pak tady máme další druhý rozdíl, tady už teda vědce překvapil trochu míň. A sice... To byly ty telomery, počkej, jasně, normální dílka, teď jsem se trošičku ztratil, vrátili se do normální. Jo, možná je taky dobrý zjistit, že ty telomery měl delší pouze při tom pobytu ve vesmíru. Jo. To znamená, že když se vrátil na Zemi, tak se postupně vrátili do normálu. Už prostě se neprodlužovali, dalo by se říct, na konci těch chromozom. To nemůže být to, co si myslím, no, fajn, to se mi nezdá. Každopádně ta druhá věc byla ta, taky se týkala jako takové minimální buněční úrovně. A sice, že vlastně, jak máš šrubovici DNA, a tam máš ty ATCG, že jo, jsou, jaký je správný slovo, pro termín pro ATCG, tady jsou báze, to jsou molekuly, ale jakože to jsou, má to přímo termín, tak jsem úplně zapomněl. Já řeknu, tam máš vlastně, protože DNA je složená molekula, která je složená vlastně z těch základních těch, který tvoří ty dráhy pro to, a pak jsou metylový ty molekuly. Metylový skupiny, ale to jsou molekuly, které se na sebe váží. Dobře, takže jasně. Takže jde prostě o to, že na šroubovici DNA se jinak vážou metylové skupiny u člověka, který je ve vesmíru, a u člověka, který je na Zemi. Což jako reálně, co přesně znamená hard science, trošku na mě. Co to znamená, jako jak jinak vážou, já vůbec... No, jiným způsobem, myslím, že taky jde o rychlost toho vázání. Oni tady mají taky vlastní studii, kterou ještě zkoumají. Tam jinak probíhala, koukám, metyláza, jeden proces tady toho napojování těch metylových skupin. A koukám, že... Zkusíme vysvětlit, když jak probíhá vůbec jako DNA, co týče rozdělování a navazování metylových skupin. To už je na mě moc dávno. Že hele, ty máš tu šroubovici. No, mám šroubovici. Teďka ty máš vlastně TTG a ten... A TCG. No, jasně. A teďka jde o to, že vlastně ty, co se děje, je to, že ty máš tu šroubovici veselou, takhle ty dvě dráhy vlastně, a na jedné straně máš jednu tu molekulu a ta máš na druhou tu molekulu. Mm-hmm. A ten může tvořit jenom tyhle ty páry. Jasně. Jenom vždycky je to ten samý pár. Teďka vlastně to, co ti stane, je to, že když se kopíruje buňka nebo to DNA teda, tak se rozdělí tyhle ty dvě věci, a potom k tomu se můžou navázat jenom ty konkrétní další a zase molekuly stejně. Takže vlastně ono to, když rozdělíš, tak máš furt to samé množství informací. Jo. Když se tam naváže vlastně tohleto, tak rád tam může dojít vlastně k chybám nějakého toho kopírování. Což tady by indikovalo, že pokud tam prochází k nějakému jinému procesu toho navázání těchto skupin, jo, tak by mohlo docházet jednodušejc k genetickým mutacím, anebo no, který jsou vlastně genetická mutace, chyba v DNA. Mm-hmm. No, takže vlastně, co by to mohlo to, tak by to mohlo znamenat zvýšení výskytu třeba i rakoviny. Mm-hmm. Tady teď koukám, už jsem to našel tu konkrétní informaci u toho člověka, který byl ve vesmíru, tak tady ta metyláza, to navazování těch metylových skupin probíhala pomaleji, než u toho člověka na Zemi. Což vlastně relativně koresponduje s tím, co si právě jako řekl, že když probíhá pomaleji, to znamená, že je tam menší šance k tomu, aby vznikly případně teda nějaký chyby. Tak to je otázka, jako to, že ten proces jako na rychlosti možná tolik nezáleží, no, ale spíš o to, pokud probíhá pomaleji, tak to furt jako naznačuje ten, že vlastně stárnutí ve vesmíru by mělo být pomalejší. No, ono to všechno tomu zatím, ty důsledky tomu fakt nasvědčují. Přesně, protože pokud tam jako skutečně jsem se nemýlil s těma koncema vlastně ne, a je to to, co ovlivňuje dobře to nějaký míry stárnutí, a zároveň ten proces probíhá, což by znamenalo, že buneční dělení probíhá pomaleji, tak by to znamenalo, že člověk by měl stárnout pomaleji. Ano.
což vlastně tam teda řekla o malou porci, nám řekla i ta teorie relativity, ale ta byla založena na tom pohybu teda primárně, což je už jenom taková kombinace ale navíc. Ale to je to, jako, to je to, že tam, že relativně pomalej k někomu jinému. Mm-hmm. To znamená, že ty máš bráchu, víš co, budete oba dva žít 60 let, ale on umře o dlouho, mm-hmm. jako mnohem dřív než jo. ty, jo? Ale žijete oba dva 60 let. Tady se ale bavíme o tom, že by opravdu mohlo dojít k tomu, že ty nebudeš žít 60 let, ale budeš žít prostě 100. Ano, prostě fyzicky. Jo, jakože že skutečně tam bude nějaký ten, jo, což je potom jako, to by byla velká věc, jo. Já jsem slyšel, že byly dělaný právě nějaký i výzkumy ohledně rakovinových jako růstů, že zajímavé, že jsou tam snadnější jako na tom, že když seš vlastně v prostředí mikrogravitace, tak tam máš menší schopnost rakoviny buňky růst, což je zajímavý ten, ale zase na druhou stranu, že právě tady s tímhletím bych argumentoval, že tam je možná větší šance toho rakovinného růstu, zase, že se projeví, že se objeví, jasně, že se tím vznikne ta rakovina, jasně. Už jenom kvůli tomu, že vlastně na mezinárodní vesmírné stanici, že jsi vystavený těm záření, který, no takhle, jsi vystavený většímu záření, jasně. Protože samozřejmě furt jsi krytej do nějaký míry magnetickým polem Země, ale už nejde do takový míry, že jo, protože už člověk, když je v letadle, že jo, vlastně, tak už nejsi krytej tím, což některý lidi si myslí, že letiště a letadla způsobují tu radiaci, nebo je ta vejška způsobuje tu radiaci, protože jste moc vysoko. No každopádně to je jakoby ty výsledky tady ty studie byly publikovány teprve asi před 6 dny, to znamená, že ještě furt se to bude zkoumat a rozebírat a vlastně je to jenom součást průzkumu NASA, toho vlastně, dalo by se říct, Human Research Program, to znamená, oni se soustředí na to, co s lidma udělá vesmír. A samozřejmě tady těch studií je mnohem víc a primárně na co se teď samozřejmě dlouhodobě soustředí je, jaký má dlouhodobý pobyt ve vesmíru vliv na člověka díky letům například na Mars a ještě dál. Což jako už se taky díky průzkumům na mezinárodní vesmírné stanici tak nějak dalo zjistit. To bylo, jak jsi říkal na začátku, říjnutí kostí, atrofie, přesně tak. A ukazuje se, že vlastně technologicky my jsme schopni tady ty věci relativně brzo zvládnout, letět na Mars lidi a takhle. Je to jenom otázka prostě, jak to poskládat správně dohromady. Ale ta technologie možná, je, to je tam největší strana. My máme technologie na to, aby jsme se dostali na Mars. Ale ukazuje se, že vlastně zatím největší problém je právě vliv té mikrogravitace na člověka. To znamená, že i když my budeme mít technologii na to dostat se třeba na Pluto jako člověk, nebo na Evropu, jak byl nějaký ten film Europa Report, to je docela mimochodem zajímavá věc, tak vlastně možná to naše tělo úplně nezvládne. Jo? Takže vlastně technologie na to bude, ale bude muset vymyslet, jak potlačit správně tu atrofii, na to jsou nějaký cvičení, že jo, na mezinárodní tak jako bro, že jo, tak kdo viděl Space Odyssey, že jo, tak jasně. Ví, jako to správné řešení je samozřejmě, a tohle je plánovaný, a myslím si, že jsou udělaný výpočty, že potřebuješ snad 30 metrů zhruba, že to musí být poměr, že aby to fungovalo jako dobře, problém s tím je, to je jenom vysvětlím, aby to bylo jasný, že prostě jde o to, že vy máte něco, co se bude točit, a když se bude točit, vysleze takhle žebříkem dolů vlastně k tomu, takže vy máte nějakou, řekněme, loď a v té lodi máte takovou točící věc vlastně. A to funguje vlastně podobně jako centrifuga, takže vyslezete na tu věc a v tu chvíli máte jakoby gravitaci. Přesně tak. Vlastně to jak vás to... Ta ostředivá síla vlastně nahrazuje... Já se právě bojím toho, že řeknu ostředivá síla, ale to ostředivá. Takže já vlastně ta síla, která způsobuje to nezvíc. Já to nezmíním teďka, protože největší sranda je ta, že jsou vyloženě dva tábory lidí, kteří se hádají o tom jako fyzici, že to je něco jiného a není to něco jiného. Ale tak právě, že největší problém potom tam zase je ten, že ty vlastně, čím seš blíž k tomu, že jo, tak to má větší gravitační účinek, což je v případě gravitační účinek samozřejmě, ale že to je i případ naší planety, že jo. To znamená, že ty, tvoje hlava působí menší gravitace než tvoje nohy, ale tam to není tak znatelný, ale u toho, když je to právě těch tak máš velký rozdíl mezi tvýma nohama a tvojí hlavou. Jasně, což taky dlouhodobě může způsobit taky. Takže zase tam jsou jako nedozírný nějaký důsledky, jo, toho. Ale jako je to, podle všeho jsou furt lepší tyhle ty důsledky, než ty důsledky zatím té mikrogravitace, jako čistě. No a pak se dostáváš do dalšího bordu, co by se dělo přímo na Marsu, jo, jako to už ani bych nerozebíral. To už jsme teď koukali nedávno na trailer. To si necháme na nějaký jiný téma. Ok, dobře, fajn. Takže proč jsme tohle řešili vůbec? Protože vesmír je úžasné neprozkoumané místo a ukazuje se, že technologii na to máme, ale možná samotný člověk je bariérou k jeho prozkoumávání. To bylo docela pěkně řečeno. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.